Některé módní trendy se vám nemusí zrovna líbit a možná je i kompletně odsuzujete, ale na druhou stranu, dokud nejsou nebezpečné pro vás nebo ostatní, neměly by být problém. V historii to avšak fungovalo jinak a některé módní trendy byly velmi nebezpečné. Proto si dnes ukážeme top 5 nebezpečných historických módních trendů. Páté místo. Bledé tváře. Bledý obličej byl součástí krásy po dlouhou dobu, jelikož bledá neopálená kůže ukazovala, že jste byli dost bohatí a vlivní na to, abyste nemuseli chodit ven a už vůbec venku pracovat. Právě proto někteří lidé začali usilovat o co nejvíce bledý obličej, a to za použití několika různých věcí. Hlavním byly ale bílé make-upy obsahující olovo, které zbavovalo kůži její přirozené barvy. Nicméně taktéž postupně člověka otrávilo a lidé ve velkém umírali na otravu olovem. Čtvrté místo. Krinolíny. Krinolíny byly velké pevné sukně, pod kterými se skrývala velká kovová struktura, která šaty držela velké a nadýchané. Problém byl, že šaty kolem dam byly opravdu velké a koordinace v prostoru byla velmi obtížná, a šaty byly silně hořlavé. Znamená je, že svíčky či později olejové lampy se staly smrtelným nebezpečím, takže pokud si dáma nedávala pozor, většinou už bylo na její záchranu moc pozdě. Třetí místo. Korzety. Ačkoliv si lidé často myslí, že korzety jsou prostě další ženský problém, nebyla to pravda. Korzety se později tvořily i pro muže, aby zužily pas a vytvořily tak větší hrudník. Ať už ale tak nebo tak, korzety sebou nesly spoustu problémů, z čehož hlavními byly zmačkané orgány uvnitř těla, prasklá žebra a i tlačení žaludeční šťav do jícnu, což mohlo být překvapivě i smrtelné. Druhé místo. Bolestivé límečky. Už od 19. století se staly trendem vysoké límečky, které muži do společnosti nosili. Aby vypadaly pořád dobře a nemačkaly se, tak se zpevňovaly, dokud nebyly téměř tvrdé jako kámen, což ale nebylo úplně dobré. Ačkoliv ve společnosti drželi hlavu krásně vzpřímenou, mohlo se stát, že kvůli této kráse muž zemřel. Občas, protože byl jeho límeček moc utáhlý a tok krve byl přerušen, a nebo podle několika záznamů si pán mohl dopřát trochu více k pití a její hlava spadla dolů, kde se zastavila o límeček a muž se udusil. První místo. Černé zuby. V určitých částech Asie, především v Číně a Japonsku, se již od velmi brzkých dob začala provozovat praktika černění zubů. Lesklé černé věci byly velmi populární a zuby nebyly rozdílem, takže mladé dívky pokrývaly své zuby různými látkami, většinou s vysokým obsahem železa, a mohly u lidí vyvolat silné, nezrovna příjemné reakce, a především si nejsem jistý, proč přesně to vydrželo tak dlouho. Popravdě tak moc dlouho, že roku 1870 byla tato praktika v Japonsku zakázána. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. Taktéž můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.